Betrieb ist der Arg, den wir jetzt hier so. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Zemi zamrzlowy, można je z kameny, można się z gamsy, trzeba jo, trzeba ne, bawi mi huci, śmi ja taki pizza, niekdo do mnie trzyca, niczy, że neumím se rozhodnout, co přesně mám dělat. Nadechnout se, vydechnout. Raz, dva, tři, čtyři. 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 Ten provaz spustit, a nebo duši vypustit, tu věc přeci měl bych umět rozluštit, ne netrpím láskou.